Pražské fanoušky letos zaujala novinka, prolínací soutěž, kdy dva týmy z první ligy bojovaly o účast v Tipsport Extralize. Co ty a první liga, Martine? Tak já první ligu nikdy nehrál a mám takový pocit, že už to nikdy asi nezvládnu. Tak asi ani nevíš, jaké to je jí vyhrát. Vítězem první ligy v této sezóně je bruslařský klub Mladá Boleslav. Mladá Boleslav zvládla už základní část první ligy. Vyhrála s náskokem 4 bodů před Olomoucí a Ústeckými Lvy. Ve vyřazovacích bojích pak přešla přes Havlíčku v Brod a po boji přes Třebíč a postoupila do premiérové čtyřčlenné baráže. Teď zveme Milana Mikulíka společně s asistentem trenéra Jiřím Slabým, kteří dostanou z rukou viceprezidenta ČSLH pana Miloslava Šeby krásný pohár a taky šek v hodnotě 500 tisíc korun na podporu mládeže od manažera domácích soutěží pana Pavla Setikovského. Je to tak? Tak já samozřejmě taky gratuluju. Je velmi jednoduchý se stoupit, ta cesta nahoru bude těžší, ale myslím si, že ta možnost pro příští rok bude asi jednodušší. Gratuluju, předávám. Gratulujeme vám, pánové. A teď vás poprosíme k mikrofonu, náš reportér se vás bude ptát. Tak já vám gratuluji, pánové, ještě jednou. Mám na vás otázku. Můžete srovnat nebo porovnat barážový systém? Letos se hrál se 4 účastníky a vím, že to bylo velice těžký. A loňský ještě systém byl o 2. Můžete říct nějaký rozdíl mezi tím? Tak já určitě k tomu můžu říct. Zažil jsem to jak loni, když jsme sestupovali z Boleslavy, tak letos, když jsme se snažili postoupit a určitě tady ten systém, ty 4 týmu je lepší jak pro nás, pro hráče, tak pro diváky. Děkujeme, skvělý. Děkujeme vám, pánové. Vítězem první ligy v této sezóně bruslařský klub Mladá Boleslav. Děkujeme.